Takže my jsme na minulých hodinách se zabývali pohybovými rovnicemi v obecných souřadnicích. Jednak jsme si sformulovali Lagrangeovy rovnice, které jsou druhého řádu. Minulou hodinu jsme to přeformulovali na Hamiltonovy rovnice, nebo Hamiltonovy kanonické rovnice, které jsou prvního řádu a jsou mimořádně výhodné pro výpočty, zejména numerické výpočty. A dneska si uděláme ještě jednu formulaci, která je pomocí takzvaných Poissonových závorek a která jde vlastně ke kořenu věci, k podstatě přírody, k tomu, jaké ty matematické objekty, kterými to popisujeme, mají vlastnosti. A zavedeme si takovou strukturu, která pak bez jakýchkoliv změn je převeditelná do kvantové teorie, protože kvantová teorie popisuje stejnou přírodu jako klasická mechanika a ty struktury jsou stejné. A než se k tomu pustím, tak bych povídal chviličku o Liově algebře. Protože to je ta struktura, o kterou nám vlastně půjde. A pokusím se vás přesvědčit, že už ji trošičku znáte z nějakých matematických objektů. Takže za A bychom si chvilku povídali o vektorovém součinu. A jeho vlastnostech. Pokud budete tedy mít dva vektory, tak jim můžete přiřadit jiný vektor, který je vektorovým součinem A krát B. Ty složky jsou C1 je A2 B3 méně A3 B2 a dál už cyklicky. Po jedničce jde dvojka, po dvojce trojka, po trojce jednička. C3 A1 B2 méně A2 B1. Tohle to všichni určitě znáte, ale pojďme se zamyslet nad vlastnostmi toho vektorového součinu. Tak první ta vlastnost je, že A krát B rovná se méně B krát A. To je snad vidět i z té definice, když přehodíte tady indexy 2 a 3, tak tenhle člen bude A3, B2, tenhle bude A2, B3 a bude to mít obrácený znamínko. Jo? Či otočením těch členů se mi otočí znamenko vektorového součinu, což znamená, že vektorový součin je antisymetrický. Jo? Není to symetrické, ale antisymetrické. Co se týče velikosti, tak ta se nezmění, ale změní se směr toho vektoru do protisměru, když otočíte oba dva ty původce. Což je velmi, velmi užitečná záležitost. Druhá vlastnost, jestliže udělám vektorový součin se součtem dvou vektorů, nebo uděláme to obráceně, A plus B krát C, tak výsledek je A krát C plus B krát C. Tak tohle dokázat je taky velmi jednoduché, pokud místo Ačka tady budete mít součet dvou vektorů, tak to jenom roznásobíte a rozpadne se vám to na ty součty v těch definicích. Nicméně je to vlastně zajímavá a pakliže platí v levém argumentu, tak bude nutně platit i v pravém argumentu samozřejmě, protože podle té jedničky to můžeme otočit. Ale nemůžu už napsat, že to platí v pravém argumentu, to už by nebylo nezávislý. To, že to platí i v pravém argumentu, to už plyne z dvojky a jedničky. Vektory můžeme skládat a taky natahovat. Takže kdybych tady měl alfa A krát C, tak je to alfa A krát C. To je okamžitě vidět taky z definice, protože v podstatě, když tady budete mít jakoukoliv konstantu, tak ji můžete vytknout ven. To je jenom násobení. A pak je jedna vlastnost, která není vidět úplně na první pohled. Když uděláte vektorový součin takhle dvou vektorů po sobě a přičtete k tomu všechny cyklické kombinace, čili po A půjde B,
po B půjde C, po C půjde zpátky A. A ještě poslední možnost. Plus C krát po C jde A, po A jde B. Tak, co byste odhadli, že dostaneme? Možná jste znali takovýto Bátcův pravidlo, že dvojný vektorový součin přepíšete na BAC minus CAB. To znamená, tam bude jeden člen kladný, jeden člen záporný. Pak ale u každého výrazu bude jeden kladný, jeden záporný. A protože jste vyčerpali všechny možnosti, tak se ty kladný vyžerou s těma zápornýma a dostanu vždycky identickou nulu. Čiže to je velmi důležitá vlastnost. Pokud bychom to chtěli dokázat, tak bych použil vztahu A krát B krát C rovná se A B A C minus C A B, což je takový známý algebraický pravidlo, Bátcův pravidlo. No a teďko to použiju i na ty ostatní dva členy, čili když to bude B krát C krát A, tak to bude po B jde C, po A jde B, po C jde A, po C jde A, po A jde B, po B jde C. A ten poslední výraz C krát A krát B se bude rovnat, tak po C jde A, po B jde C, po A B minus B po B, C po C, A. No a teďko tohle, když všechno sečtete, tak nutně musíte dostat nulu. Jsou tam všechny existující kombinace, půlka je kladná, půlka záporná, či třeba tady to B, A, C kladně je tady dle záporně. Jo, C, A je rovno A, C. Takže dohromady dostanete nulu. Tak zkuste si tyhle ty vlastnosti zapamatovat, jsou velmi důležité. Té první se říká antisymetrie. Těmto dvěma se říká linearita. Vektorový součin lineární v levém argumentu a tím samozřejmě i v pravém díky té jedničce. A tomuto se říká Bianchiho identita. Bianchiho identita. Pojďme zapomenout na vektorový součin, který vlastně jako výsledek nemá vektor, což je taky docela zajímavý, protože vektor má nějaká transformační pravidla a tady máte součiny složek vektorů, ty budou mít jiný transformační pravidla. Či vektorový součin není skutečný vektor, někdy se říká pseudovektor, ve skutečnosti je to antisymetrický tenzor druhého řádu, ale tady nemusím jít do detailů. Já jsem chtěl jenom, abyste nějak postřehli, že vektorový součin má tyto čtyři vlastnosti. Jo, jsou nesmírně důležité pro naší budoucí konání. Pojďme nyní na úplně jiné objekty, než jsou vektory. Půjdeme k maticím. Čili za B matice. Matice. A u matic jste si zaváděli maticové násobení a zjistili jste, že obecně AB je různé od BA. Že maticové násobení není symetrickou operací, může záležet na pořadí a nemůžete jen tak jaksi prohazovat levý a pravý. Jo? To je docela hodně důležitý, když máte třeba v algebře A plus B na druhou, tak vydolujete z niter mozku něco ze základky A na druhou plus 2AB plus B na druhou. A protože už nás to učí tak dlouho, tak by člověk v podstatě bez přemýšlení řekl, že to je úžasná pravda, když to napíšete pro matice.
a začneme to odvozovat, že to je tedy A plus B krát A plus B. A teď budu násobit každý s každým, no tak první s prvním mi dá A na druhou. První se druhým mi dá AB. Druhý s prvním mi dá BA. A druhý s druhým mi dá B na druhou. Ale pokud teda záleží na pořadí, tak tohle a tohle není to samé a nemůžu napsat dvě AB. Jo? Či tady musíte držet AB plus BA. Což na té klasické algebře čísel, tam to prostě sloučíte, napíšete dvě AB a je po ptákách. Ale na těch maticích to nejde. Takže tam A plus B na druhou je A na druhou plus AB plus BA plus B na druhou. Jo? Nemůžete to sloučit ty prostřední dva členy. No a protože teda matice mi takhle nekomutují, nelze zaměnit pořadí, tak se zavádí operace AB, která je definována jako AB méně BA. Té operaci se říká komutátor. No a pokud ty matice jsou takový, že AB se rovná BA, tak ten komutátor dá nulu. A když jsou takový, že na tom pořadí záleží, tak ten komutátor nulu nedá. Čili ten komutátor je vlastně takový jednoduchý test, jestli u některých skupin matic záleží na pořadí nebo nezáleží, tak uděláte komutátor a zjistíte, zda tomu tak je nebo není. No a pojďme se podívat na vlastnosti tohoto komutátoru. Nechám tam tu definici. Tak první vlastnost. Komutátor A z B rovná se minus komutátor B z A. Je to vidět, když přehodíte A a B, tak v prvním výrazu bude BA, v druhém AB, a vlastně se mi vyměnilo znamínko. Čili komutátor je antisymetrická operace. Komutátor je antisymetrická operace. Za druhé, když budeme dělat A plus B z C, tak já to budu odvozovat někde tadyhle napravo. A plus B komutátor z C, no tak to je A plus B přenásobený C minus obráceně C přenásobený A plus B, to je definice komutátoru v jednom pořadí minus v obráceném pořadí. A teď si to roznásobím AC plus BC méně CA méně CB. První a třetí AC méně CA mě dají komutátor A z C. A druhý a čtvrtý BC méně CB mě dají komutátor B z C. Čili tady výsledkem je, že to je A z C plus B z C. Jestli to platí v levém argumentu, tak to bude platit i v pravém díky té první vlastnosti. Za třetí, to dokazovat nebudu, alfa A z B je alfa komutátor A z B. To je vidět přímo z té definice. Když místo A tady dáte alfa A, tak to alfa můžete vytknout, to je číslo. No, začínáte určitě chápat, že jsme použili naprosto jiný objekty, naprosto jinou operaci a že ty vlastnosti jsou stejné jako u vektorového součinu. Že to má něco společného, že jo?
Tak ještě tu Biankyho identitu. Za čtvrté. Když uděláte komutátor A s komutátorem B, C a teďko to budete permutovat postupně, že po A půjde B, po B půjde C, po C A plus a po B půjde C, po C půjde A, po A půjde B, tak tvrdím, že zase dostanu nulu. Že teda ty vlastnosti, které jsme objevili u vektorového součinu, jsou nějaké zajímavé, protože stejné vlastnosti má i komutátor matic, což je úplně jiná operace na úplně jiných objektech. Chová se to stejně. Pojďme dokázat tu čtyřku. Tak tadyhle začneme, to smažu, ad 4. Takže nebudu už opisovat tenhle tu levou stranu. Levá strana rovná se. Nejprve napíšu ten komutátor B z C. A s BC méně CB plus B, tady je komutátor CA, CA méně AC plus C a komutátor AB méně BA. Tak, všimněte si, že jsem postupně přestal písmenka zdvojovat, protože mi to přestalo bavit. Ale jsou to matice pořád, jo, i když už je nedělám dvojitým řezem písma. No a teď mám udělat tenhle ten komutátor, to znamená vynásobit to v jednom pořadí. BC méně CB minus ve obráceným. BC méně CB na A. Tím jsem skončil s tím prvním komutátorem. Druhej. Bčko s tímto. No tak nejprve. Tohle bude vlevo, tohle vpravo. A pak to bude v obráceně, že teda. CA méně AC bude vlevo a B bude vpravo. A poslední člen, C s tímto, mínus v obráceně, plus, mínus, plus, mínus. Mínus obráceně, mínus AB méně BA na C. Jo, prosím, ta znamínka jsou vždycky z těch komutátorů. Plus, mínus, další je plus, mínus, další je plus, mínus. A teď to jenom rozmělním do elementů, takže tady bude ABC. Nesmím nikdy zaměnit pořadí. Méně ACB plus BCA, ne plus, mínus. Mínus, mínus bude plus CBA plus BCA minus BAC minus CAB minus minus plus ACB plus CAB minus CBA a poslední je minus ABC minus minus je plus BAC. No a pokud jsem se nesplet, tak každý člen s kladným znamínkem tam musí mít jeden se záporným. Čili ten první ABC dohledáme někde. Tady je. A tak dál.
Jo, nebudu už to procházet, ale je jasný, jestli jsem se nesplet a udělal jsem všechny kombinace, tak tam musí být všechny kombinace kladných i záporných a dá to dohromady nulu. No, takže vidíme, že vlastnosti těch objektů jsou stejný. Byť jsou to úplně jiný objekty. A jestliže teda najdeme strukturu na kterou je definovaná operace, která je antisymetrická, lineární a platí pro ní Biankova identita, tak tomu říkáme Lieová algebra. Čili Lieová algebra je definována těmito čtyřmi vlastnostmi. Takže Lieová algebra je nějaká struktura objektů plus nějaká operace, které splňují tyto čtyři vlastnosti. Já bych k tomu tady řekl ještě pár věcí, až to bude hodně důležitý do budoucna. Takže první věc se týká vlastně stupně abstrakce, který dosahujeme. A toto je takzvaný třetí stupeň abstrakce. Pojďme si říct, který je ten první. Tak první stupeň abstrakce je, když jste byli někdy malá dítka v předškolním věku a měli jste dva kopečky zmrzliny, tak to byly dva kopečky zmrzliny. Pak jste měli doma dvě plyšové zvířátka, byly to dvě plyšové zvířátka a tak dál. A rozlišovali jste prostě zmrzlinu od zvířátek, což je docela logický. Ale po určitý době jednou přišlo to, že se takhle na prstíčkách ukázali dva, dožadovali jste se něčeho, ale zmizelo tam, co to je. Jo? Či je to oddělení vlastně čísla od toho pojmu. Takže najednou jste začali používat prsty, začali jste počítat 2, 3, 4 a věděli jste, že někdy tam dosadíte králíčky, jindy tam dosadíte zmrzliny, jindy tam dosadíte okna, domečky. A to je ten první stupeň abstrakce, kterým, pokud to není nějaký úplný retard, projde absolutně každý v normální civilizované společnosti. Potom jste začali chodit do základní školy, do prvního stupně našeho rozvrhného školství a tam v určitý okamžik paní učitelka vám začala vysvětlovat, co to je obsah a většinou se kreslí takovýhle čtverečky. Takhle vám nakreslila, napočítala 1, 2, 3, 4, 5, 6, ten obsah je 6. A těch 6 spočítáte tak, že vynásobíte 2 krát 3. Rovná se 6 čtverečků a ten obsah toho obrazce je 6. No a takhle jste si počítali a ukazovali si, že to platí, když budete mít 3 krát 4. Tak tady budete mít 3 čtverečky, tady 4 a obsah bude 3 krát 4 je 12 a můžete takhle spočítat, že opravdu jich je 12. No a pak paní učitelka jednou udělala strašně ošklivou věc, že vám tady napsala A, tady B a napsala S rovná A krát B. A to je ten druhý stupeň abstrakce, kdy přestanete používat čísla a nahradíte je nějakými výrazy. Tohle už je stupeň abstrakce, se kterým se ne celá populace smíří. Jo? Existuje dosti vysoké procento populace, které toto nikdy nevezme. Jo. Je to bohužel tak a s tím se nedá nic dělat. A vy tím, že jste na vysoké škole, tak bych řekl, že je vysoce pravděpodobné, že jste druhým stupněm abstrakce prošli, protože jinak byste asi neprošli až sem. Takže chápete, už běží, že teda nejprve jsme měli číslo spojené s tím pojmem, pak jsme ta čísla nahradili proměnými, s kterými můžeme nějak pracovat. No a pak jste se dostali teda na vysokou školu a tam někde v prvním semestru vás začali učit vlastnosti vektorů. Naučili jste se, že vektory můžete natahovat, že vektory můžete skládat, jaké to má vlastnosti. A pak jste najednou s hrůzou zjistili, že stejné vlastnosti jako ty vektory, nějaký tyčky, mají také řešení diferenciálních rovnic, že když je sečtete, tak je to taky řešení, když je natáhnete číslem, je to taky řešení. Hovořím o lineárních diferenciálních rovnicích.
že stejné vlastnosti mají také matice, když sečtete dvě matice a natáhnete číslem, že se to chová stejně jako vektory. A abstrahovali jste od toho objektu, co to vůbec je, a zavedli jste lineární vektorový prostor. A to je třetí stupeň abstrakce. Lineární vektorový prostor je množina jakýchkoliv objektů, které umím natahovat, skládat, a ty vlastnosti jsou stejné jako u tyčí. No a teď jsme udělali to samé. To je třetí stupeň abstrakce, nás přestane zajímat, co to je za objekty, co to je za operace, jestli jsou to vektory a vektorový součin, nebo jestli jsou to matice a komutátory. Vidíte, že mají společné vlastnosti. Takže ten třetí stupeň abstrakce se týká vlastností těch operací, nikoli v těch objektů samotných. Přestanu mi zajímat ty objekty. No a o tom si budeme povídat celý dnešek a ukážeme si, že to jde dotáhnout ad absurdum, že v podstatě já můžu tvořit fyziku, aniž bych se zabýval matematikou, můžu ji tvořit na těch vlastnostech těch objektů a vůbec mi nebude zajímat, co to je za objekty. Jestli jsou to funkce, jestli jsou to vektory, jestli jsou to matice, co to je. To mě přestává u toho třetího stupně abstrakce zajímat. Zajímají mi pouze vlastnosti věcí. A taková je příroda, že jo? Příroda to jsou ty vlastnosti věcí. To, čím to popíšu, to je podružné. To se nám stalo v kvantové teorii od roku 1900, kdy Max Planck vyřešil zákon záření absolutně černého tělesa tím, že zavedl kvantování energie. Jsme hledali, kde je problém, a trvalo to čtvrtstoletí do roku 1925, kdy se vynořila první kvantová teorie, a světe div se, vynořily se dvě. První byla Schrödingerová, kde měl nějaké funkce, které zběsile derivoval, určitě si vzpomenete na Schrödingerovu rovnici. No a druhá byla Heisenbergová, který měl matice, který zuřivě násobil a zkoumal nekonečné matice. A světe div se, obě ty teorie, přestože každá úplně jiná, dávaly naprosto stejné výsledky a byly obě stejně dobrý. No protože obě splňovaly, vlastně měly stejné vlastnosti, obě ty struktury. A ten popis přírody závisí na vlastnostech té přírody, na vlastnostech těch objektů. Ne na tom, jestli vezmu vlnový funkce nebo jestli vezmu matice. To je naprosto podružné použití matematiky. Čili ten třetí stupeň abstrakce je nesmírně důležitý, protože jde ke kořenům toho, jak ten svět, jak ta příroda funguje, a ten popis matematický začíná být druhotný. A my se teda v té teoretické mechanice tady s tím poprvé setkáme a budu to dělat velmi podrobně, abyste pochopili, jak věci fungují. Než půjdu dál, ale tak dokavať jsme tady na těch maticích, tak bych ukázal, že ten komutátor má ještě dvě důležité vlastnosti, které nejsou součástí definice Liovy algebry a které neumí třeba vektorový součin. Takže za páté, pátá vlastnost A, B, S, C se rovná A, B, C plus A, C, B, což znamená, že když budete dělat tu komutační relaci a máte tady v tom levém políčku takhle dva objekty ložený za sebou, takže vlastně jeden odsunete doleva a uděláte to s tím Bčkem, tu operaci, to je ten první kus, a pak ten druhý odsunete doprava a uděláte to s tím Ačkem, tu operaci. Důležitý je doleva a doprava, až nesmíte zaměnit pořadí. Jo? AB se nerovná BA, čili Ačko můžu sunout jen doleva a Bčko jen doprava. Či na tom pořadí záleží. Mimochodem, tohle to, co se týče vlastností, taky už jste někde zažili. Když si vzpomenete na derivaci součinu, tak jak se dělá derivace součinu? Udělej to s jednou funkcí, na druhou se vykašli, plus udělej to s tou druhou a na první se vykašli. Teď to je to samý, že jo? Vykašli se na to A, udělej tu operaci s tím Bčkem. Vykašli se na to B, udělej tu operaci s tím Ačkem. To je úplně to samý, jako součin dvou derivací. Jo? Chová se to stejně. Čili tu operaci provedeme
s jednou z těch matic a druhou necháme venku být. Pak to uděláme s tou druhou a sečteme. Stejně jako jste to dělali při derivaci součinu funkcí. Operaci provedu s jedním objektem plus s druhým. No a to, že to A je imunní, no tak musí zůstat vlevo, protože bylo vlevo, tak ho nechám žít vlevo. No a pak to provádím s tím Bčkem. Tu operaci provádím s tím Bčkem, no tak A nechám být. Pak tu operaci provádím s tím Ačkem a B nechám být. Ale to, že B nechám být, znamená, že zůstane vpravo. Ono nesmí změnit pořadí. Jo, či pokud jste zvládli někde v historii derivaci součinu, tak je to úplně to samé. Pojďme si ale dokázat, že tohle to platí. Tak zkusme to. No tak z definice komutátoru. To znamená v jednom pořadí mínus ve obráceném. Mínus C a B. Tak to je levá strana. A teďko pravou stranu. Tak tady budu mít A, B, C, mínus C, B, plus A, C, mínus C, A na B. Rozepsal jsem pravou stranu, rozepsal jsem ty komutátory. První, druhý, mínus druhý, první. A teďko to roznásobíme. A, B, C, mínus A, C, B, plus A, C, B, mínus C, A, B. Tady by se mělo něco sežrat. Tady. Je to pryč a je to totéž. A, B, C, mínus C, A, B. Takže vidíte, že to platí, takhle to udělat jde. Jo? Uvědomte si, že je to stejná vlastnost jako u derivování. A není to derivování, je to nějaký násobení matic. Či zase přicházíme na to, že ty vlastnosti jsou společný mnoha operacím, mnoha matematickým objektům. A ty vlastnosti jsou důležitější než ty objekty samotný. Je úplně fuk, jestli budete konstruovat kvantovou teorii na maticích nebo na vlnových funkcích. Důležité je, abyste dostali výsledky, které jsou v souladu s přírodou. A i v té mechanice je fuk, jak budeme tu mechaniku dělat, ale musí být v souladu s přírodou. A poslední, šestá vlastnost, kterou netřeba dokazovat, protože plyne z té předchozí, díky vlastnosti jedna, že je to antisymetrický, tak co platí v levém argumentu, platí taky v pravém. Takže vy, když si uděláte nějaký A z B, C, no tak to znamená co? Proveď tu operaci nejprve s Bčkem, nebo nejprve s Cčkem, to je nejdřív s Cčkem tu operaci provedu, takže B nechám žít vlevo. A takže to jsem udělal tu operaci s C a teď tu operaci provedu s B. A C nechám být. Čili je to, že tu operaci provádím postupně. S jedním objektem, pak se druhým. Oba výsledky sečtu. A to, s čím tu operaci nedělám, nechám být. Když to nedělám z B, tak ho nechám být, ale nalevo. Když to nedělám z C, tak ho nechám být, ale napravo. Rozumíte tomu, jak to funguje? Budete schopni to použít. Za chvilku to budeme používat. Tak. Lyová algebra záměrně mám definici jenom ty první čtyři vlastnosti, protože tu pětku a šestku vektorový součin nesplňuje. Jo? Čili Lyová algebra je definována těmi prvními čtyřmi vlastnostmi, byť tyto jsou také důležité. Navrátíme se k teoretické mechanice. A budeme se bavit o Poissonově formulaci Hamiltonových rovnic. Poissonova formulace Hamiltonových rovnic. Připomínám, že jsme minule odvodili Hamiltonovy rovnice. Říkali jsme si, vezmeme Lagrangian, najdeme zobecněné hybnosti, zobecněné energie.
Potom se pokusíme z té energie vyhnat rychlosti, nahradit je hybnostmi, dostaneme Hamiltonovu funkci. No a pak máme sadu rovnic. Q K je DH podle PK a P K je méně DH podle QK. To jsou Hamiltonovy rovnice, které jsou prvního řádu výhodné pro numerické výpočty a mají spoustu dalších výhod. I pro statistiku jsou skvělý, pro kvantovou teorii jsou taky skvělý. No a pojďme si představit, že budu mít nějakou dynamickou proměnou, která bude funkcí těch zobecněných souřadnic a zobecněných hybností, což ten zápis zkrátím, že to A je funkcí všech Q a všech P, napíšu to jakoby množinově, všechny Qčka, všechny Pčka. Co to může být? Třeba celková energie, ne? Ta je funkcí souřadnice hybností. Nebo nějaký komplikovanější funkce, který si vymyslím. A já bych chtěl znát časový vývoj takové tu dynamické proměnné. Ne jenom to, co mi poskytnu Hamiltonovy rovnice, vývoj polohy a hybnosti. No to je samozřejmostí v teoretické mechanice. Ale já chci znát časový vývoj jakýkoliv dynamický proměnný. Ať je to, co chce. Já si zamanu, že chci prostě sledovat, jak se s časem mění, já nevím, třeba kinetická energie na druhou plus potenciální energie na třetí. Sice to bude k ničemu, ale jo, budu mít takovou vizi, že bych chtěl vědět, jak se toto mění s časem. To je jako politici, ty mají taky vize, které jsou k ničemu a můžou je realizovat, tak proč bychom i fyzikové nemohli realizovat nějakou vizi. Nebo si třeba vymyslím součin kinetický a potenciální, to je taky na nic, jo? Ale budu chtít vědět, jak se to vyvíjí s časem. A to je ta moje obecná dynamická proměna. A tak jdeme na to. Čili já bych strašně toužil potom zjistit, kolik je dA podle dt. No tak to bude dA podle prvního Q a to Q derivovaný podle času. Nepíšu tam ten index zatím. No, vezmu to první, dA podle Q, 1 dQ, 1 podle dT. Pak vezmu druhý, dA podle Q, 2 dQ, 2 podle dT. Pak třetí a tak dál. Čili tady bude KT a platí sumační konvence, přes K se sčítá. Čili to, co jsem napsal, je derivace podle všech Qček. Derivace podle Q1, dQ1 podle dT, plus podle Q2, dQ2 podle dT a tak dál. Tím jsem vyčerpal polovinu těch proměnný. Takže jdeme na hybnosti. Plus dA podle první hybnosti, derivace první hybnosti s časem. Pak podle druhé hybnosti, derivace druhé hybnosti s časem. Podle třetí a tak dál. Čili dám sem index K. K automaticky se přes něj sčítá. A mám tam vlastně součet všech těch derivací od hybností. Jenomže tohle já už znám z Hamiltonových rovnic. DQK podle DT, to je DH podle PK. A tohle taky znám z Hamiltonových rovnic. Časová derivace hybnosti je méně dH podle QK. Tak to dáme dohromady. A dostaneme dA podle QK dH podle PK minus v obráceně dA podle PK dH podle QK. Takže já jsem skutečně schopen najít časový vývoj libovolné dynamické proměnné, než ta dynamická proměnná je funkcemi polohy a hybnosti, či tyto derivace jsem schopen zjistit. A když znám Hamiltonovu funkci, tak jsem schopen zjistit i tyto derivace. Takže jsem schopen psát
časový vývoj libovolné dynamické proměny, nejenom polohy a hybnosti. A to, co jsme dostali, je nesmírně zajímavý výsledek. A ta struktura, která se tady objevila, je struktura, která nás bude provázet celým tím studiem teoretické fyziky. A protože je tak strašně důležitá ta struktura, tak ji zadefinujeme jako novou operaci. Vezmeme si dvě funkce f, která je funkcí zobecněných souřadnic a hybností, jinou funkci g, která je funkcí zobecněných souřadnic a hybností, a budeme definovat Poissonovu závorku těchto dvou funkcí tak, že to bude df podle qk dg podle pk minus obráceně df podle pk dg podle qk. Víceméně to, co nám vyšlo pro funkce a a h, jsem zadefinoval pro naprosto obecné funkce f a g. Jo, to, co nám vyšlo pro funkce a a h, jsem zadefinoval pro naprosto obecné funkce f a g. Říkáme tomu Poissonova závorka. Poissonova závorka. Takže až budete počítat Poissonovu závorku, když to bude v jedný proměný, tak vezměte funkci f, zderivujte ji podle souřadnice, druhou podle hybnosti, minus obráceně. První podle hybnosti, druhou podle souřadnice. To se snadno udělá. Když tam bude víc proměnejch, tak vezměte první, zderivujte podle první souřadnice, druhou podle první hybnosti, plus a tak dál, až vyčerpáte všechny možnosti, minus obráceně. Přesto k se sčítá. Takže když budu chtít časový vývoj libovolné dynamické proměnné, tak je to Poissonova závorka A s Hamiltonovou funkcí. Jo, tu strukturu, která nám vyšla, jsme si definovali jako Poissonovu závorku, čili časový vývoj libovolné dynamické proměnné je Poissonova závorka s Hamiltonovou funkcí. Časový vývoj libovolné dynamické proměnné je Poissonova závorka s Hamiltonovou funkcí. Pojďme se podívat, že to funguje, na něčem jednoduchoučkým. Takže příklad. Harmonický oscilátor, ten jsme tady minule taky se o něm bavili. Tak tam víme, že Hamiltonián je kinetická energie plus potenciální. Kdyby to byla normální obyčejná energie, tak tady bude půl mv na druhou. Jo, ale tím, že to je Hamiltonian, tak jsme to v nahradili hybnostmi a je tam p na druhou lomeno dvěma m. Tohle je potenciální energie půl kx na druhou. Tohle je káčko tuho z těch oscilací. No a když bych postupoval hamiltonovsky, tak bych psal, že x s tečkou je dh podle p no tak to bude pqm, když to zderivuji. A p s tečkou je méně dh podle x. Tak to derivuji ten druhý výraz. To je méně m
omega na druhou x, připomínám tohle, to je to k stále, což umíme dobře přečíst, ta první rovnice je v podstatě definice hybnosti p rovná se m krát v, která je přepsaná do výkonné diferenciální rovnice. No a to druhé, časová změna hybnosti je síla, čili síla je minus kx na harmonických oscilacích. Či tohle je čitelný asi pro nás dobře. No a co kdybychom to teď řešili poissonovsky? Tak x s tečkou bude Poissonova závorka x s Hamiltoniánem. Tak to znamená, vezmi první proměnou, derivuj podle x, vezmi druhou proměnou, derivuj podle p, minus obráceně, vezmi první proměnou, derivuj podle p, vezmi druhou proměnou, derivuj podle x. Tak jaký bude výsledek? Derivace x podle x, to je jednička, že jo? Derivace x podle p, to je nula. X není p. Takže druhý člen vypadne. Zůstane tam jenom dh podle p. Ale to už je Hamiltonova rovnice. X tečkou je dh podle p, dál to pokračuje stejně. Je p ku m. No co kdybych chtěl p s tečkou, tak to bude Poissonova závorka p s Hamiltoniánem. Tak to bude první proměna podle souřadnic, druhá proměna podle hybností, minus obráceně, první proměna podle hybností, druhá proměna podle souřadnic. Dp podle x je 0, dp podle p je 1, tak je to méně dh podle x a už jsme zpátky u Hamiltonových rovnic. To jsme tamhle měli, čili méně m omega na druhou x. No tak si možná řeknete, teď je to to samé, co jsme dělali Hamiltonovy rovnice, tam není nic novýho. Je tam nový. Co když já bych chtěl teďko vývoj kinetické energie? S tečkou. Tak to už z Hamiltonových rovnic neuděláte. Ale tady můžu pokračovat naprosto stejným mechanismem. T z H, no tak derivuj první podle souřadnice, druhou podle hybnosti, minus obráceně, derivuj první veličinu podle hybnosti, druhou podle souřadnice. Tak a kinetická energie, to si snad vzpomínáte, že je p na druhou lomeno 2 m. Takže kolik je derivace kinetický podle x? Nula, tam není žádný x, že jo? A derivace kinetický podle p, tak p na druhou mi dá 2p lomeno 2 m, to je p ku m. Derivace Hamiltoniánu podle p, a to nemusím počítat, když tady je nula, tak co bych se s tím dělal? To je zbytečný, jo? Prosím? Na to bych hned přišel teď. No a dh podle x to počítat musím, protože tady to nenulový. Takže dh podle x je x na druhou 2x, m omega na druhou x. Jo, takže teď bych potřeboval barevný křídy, abych mohl pokračovat na zdi. A to nemáme, no tak já to tadyhle takhle namatlám do pravého rožku. Hmoty se pokrátí, to asi všichni vidíte. Omega na druhou xp. Jo, čili takhle vyjde časový vývoj kinetické energie. A když se rozhodnete, že budete chtít časově potenciální, tak je to to samý. Když budete chtít časově vývoj součinu kinetický potenciální, budete postupovat už stejným způsobem.
Čili Poissonova formulace mi umožňuje zjistit časový vývoj jakýkoliv dynamický proměnný. Neomezujeme se jenom na polohy a hybnosti. Je to z toho vidět, že to bude velmi užitečný nástroj. Kde je mínus? Mínus tam musí být. Tadyhle, no. Mínus. Tam musí být mínus. Takže tady je mínus, že jo. A teď už tam není zase omega, když jsem tam udělal mínus. To je boj. Tak já to řeknu slovně. Méně omega na druhou xp je výsledek, jo? Méně omega na druhou xp. No a protože teda ta struktura těch Poissonových závorek, jak jsem říkal, bude strašně důležitá, je to velmi důležitá operace, bude nás provázet dál, tak pojďme se zabývat vlastnostmi Poissonových závorek. Vlastnosti Poissonových závorek. Ještě jednou připomenu definici. F z G je definováno jako DF podle QK, DG podle PK, mínus obráceně, DF podle PK, DG podle QK. Či derivuj první funkci podle polohy, druhou podle hybnosti, mínus obráceně. Tak, první vlastnost. FG je mínus GF. Je to vidět? Když zaměním F a G, tak se první člen stane druhým a druhý prvním, akorát se vymění znamínko. Či okamžitě z definice vidím, že Poissonovy závorky jsou antisymetrické. Stejně jako vektorový součin, stejně jako komutátor matic. Za druhé. F plus G z H, kdybych měl dělat Poissonovou závorku. No tak, představte si, že místo F tady máte součet dvou funkcí. No tak derivace součtu, to je součet derivací, to se jenom rozpadne na dva členy. To samé tady, když F bude F1 plus F2, no tak to zderivujete F1 plus derivace F2. No takže tady nemůže to dopadnout jinak. Teď ta Poissonova závorka není nic než derivování. Že to bude F z H plus G z H. Jo, plyne to okamžitě z vlastností derivování, když za to F si dosadíte součet dvou funkcí, no tak ta derivace bude součtem derivací. Či všechno se to vyvíjí jako v součtu. Či tady tu derivaci provedu derivaci F plus provedu derivaci G. Jsou to derivace. Za třetí. Alfa F z G. Tak když tady místo F bude alfa F a alfa je číslo, no tak derivace se čísla netýká, tak to číslo takhle přetáhnu dopředu, ho vytknu jenom v té definici Poissonových závorek. No takže to je alfa FG, takže platí pro Poissonovy závorky linearita. Ukázali jsme si to v levém argumentu, samozřejmě platí i linearita v pravém argumentu. Díky té první vlastnosti to můžu otočit. No a teď by nás nepochybně zajímalo, jestli bude platit ta čtvrtá vlastnost, že teda složená Poissonova závorka. Vidíte i takhle dolů na ten okraj, nebo to mám sávejš někam? Vidíte tam? Dobrý. F s Poissonovou závorkou GH plus, a teďko cyklicky budu měnit, po F půjde G, Poissonova závorka po G půjde H,
pohád bude zpátky F plus G F G H. Po H bude F, po F bude G. Takže takhle vystřídám všechny možnosti. No to budou vlastně derivace s derivací, druhý derivace. To asi na tom nic zlýho není. Vystřídal jsem všechny možnosti. Bude tam mnoho takových rozderivovaných členů. Ale půlka bude kladných, půlka bude záporných. To nemůže dopadnout jinak, než to dá nulu. Jo? Pokud jsem vystřídal všechny kombinace, tak když se to rozepíšete, já to dělat nebudu, protože je to strašný obsaní, tak vám vyjdou mraky členů a půlka bude kladných, půlka bude záporných a dohromady se musí vybít. Takže najednou máme něco dalšího, co je Liová algebra. Poissonovy závorky tvoří Liovu algebru stejně jako vektorový součin, stejně jako matice. Všimněte si, že objekty se liší, vektory, matice, funkce. Že operace se liší. Tam to byl vektorový součin, pak to bylo násobení komutační relace a tady je to nějaký derivování. Poissonova závorka. Čili liší se nám objekty, operace, přesto to má stejné vlastnosti. Má to něco společného. Je to opět Liová algebra. Liová algebra Poissonových závorek splňuje i ty vlastnosti 5 a 6. Takže pokud budete mít FG z H, tak to bude FGH plus FHG. Pojďme si to dokázat. Důkaz je víceméně slovní. Poissonova závorka není nic jiného než derivace, ne? A tady je derivace součinu, FG. Tady budete mít FG, jo? No ale derivace součinu, to je derivuj jedno druhý nech plus derivuj druhý první nech, takže není co dokazovat. Tady derivuj G, F nederivuji, tady derivuji F, G nederivuji. Či to je jenom derivace součinu, nic jiného. Na ten druhý argument nešahám, že jo? To je v tom prvním argumentu. V tom prvním argumentu mám FG, čili tady dle mám součin dvou funkcí. No tak to, když provedu, tak je to první derivovaná, druhá nederivovaná a tak dále. Na rozdíl od těch matic bych tady nemusel F psát doleva a G doprava. Jsou to funkce, ty komutují. FG rovná se GF. Čili tady jsem to mohl to F dávat doprava, G doprava, nebo v obě doleva. Tady je to jedno. Ale protože jsem zvyklý, že objekty nekomutují z kvantové teorie, tak to radši budu psát takto. I když tady to není nutný u těch Poissonových závorek. Tady v podstatě derivace součinu znamená derivuj jedno, druhý ne, a derivuj druhý, první ne, takže na funkcích klidně můžete napsat FG s čárkou je F s čárkou G plus FG s čárkou, zachovat pořadí, ale taky nezachovat. Můžete napsat, že to je GF s čárkou plus G s čárkou F a vůbec nic se nestane, že jste na funkcích. Ale na maticích si tohle dovolit nesmíte. No a šestá vlastnost. No tak když v té druhé derivaci bude součin dvou funkcí, no tak to je zase to samý samozřejmě. Derivace součinu je derivuj jedno druhý nech plus derivuj druhý první nech. Čili vlastnost šestá, F z GH, když bude součin funkcí v tom druhém argumentu, tak je to taky derivace, čili to bude G FH plus F z H FG z H. Zpěty nechávám to pořadí tak jako u matic, jako v kvantové teorii, protože vím, že budu příští semestr potřebovat nekomutující objekty, ale u těch funkcí je to opravdu jedno, jo? Jestli to G napíšete vlevo, vpravo, tady na tom nezáleží. Takže algebra Poissonových závorek je Liova algebra, včetně těch doplňkových vlastností 5 a 6, které nejsou definici Liovy algebry a dá se s tím krásně žít.
Jak jsme na tom s časem? 10:20, tak uděláme ještě příklad. My jsme si počítali u harmonického oscilátoru, ne, ještě ne. Pojďme něco ještě udělat jiného. Základní Poissonovy závorky. Pojďme zkusit si najít Poissonovu závorku dvou zobecněných souřadnic. Kolik to tak může dát? To nevymyslíme, tak dosadíme z definice. Je to derivace první funkce podle nějaký souřadnice. A teďko tam se bude sčítat, tak K už použít nemůžu, L už nemůžu použít, tak co ještě za písmenko třeba? O, je hezký písmenko. A druhou funkci mám deriva podle hybnosti. A přes O se sčítá. Jo, musím přes všechny souřadnice, všechny hybnosti tyhle ty derivace provést a sečíst. Já už nemůžu použít ten sčítací index K nebo L, ty mám tady, jo? A mínus v obráceně. Takže mínus tu první funkci budu derivovat podle hybností a tu druhou funkci budu derivovat podle souřadnic. Tak, derivace souřadnice podle hybnosti je vždycky nula. Tady je taky souřadnice podle hybnosti, čili výsledek je nula. To je také velmi důležité tvrzení. Když budete dělat Poissonovou závorku jakékoliv zobecněné souřadnice s jakoukoliv jinou, vždycky vám vyjde nulová. Takže nemá cenu to počítat, tohle víme rovnou dopředu. Jo, zobecněná souřadnice s jakoukoliv jinou má Poissonovu závorku nulovou. Pojďme to zkusit pro hybnosti. PK z PL jsou to zobecněné hybnosti, ne obyčejná hybnost, ale třeba moment hybnosti, cokoliv. Tak vezmeme první funkci a derivujeme podle všech souřadnic. Vezmeme druhou funkci, derivujeme podle všech hybností a sečteme. Mínus obráceně, vezmeme první funkci, derivujeme podle všech hybností a druhou funkci derivujeme podle všech souřadnic. Tak, derivace hybnosti podle souřadnice je nula. A tady je derivace hybnosti podle souřadnice je taky nula. Čili výsledek je zase nulový. Takže kdykoliv se nám namane Poissonova závorka, souřadnice se souřadnicí, nebo hybnost s hybností, jakoukoliv, tak to vždycky dá identicky nulu. Jo. Ty výpočty jsou strašně jednoduchý. Tohle to jsme si ukázali jednou, že to v životě nebudeme počítat. Jakmile budeme mít Poissonovou závorku hybnosti s nějakou jinou hybností, okamžitě píšeme za to nulu. Čili souřadnice se souřadnicí, hybnost s hybností dají vždycky nulu. Potom, až budeme ve světě kvantovém, tak to bude znamenat, že souřadnice spolu lze měřit současně a hybnosti lze spolu měřit současně. Ale to zatím předbíhám. Pojďme spočítat nyní Poissonovu závorku souřadnice s nějakou hybností. Tak stejný mustr, vezmu první funkci, derivuji podle všech souřadnic, vezmu druhou funkci, derivuji podle všech hybností a sečtu, přes to O,
mínus v obráceně, čili první funkci podle všech hybností, druhou funkci podle všech souřadnic, ale derivace souřadnic podle hybností je 0, derivace hybností podle souřadnic je 0, ale to první bude konečně nenulový. My jsme si zaváděli Kronekerovo delta, nebo ne? Zaváděli, jo? Je to symbol, který je roven 1, když k je rovno L, a je roven 0, když indexy jsou různý. Tak pojďme se podívat, co tady je. Derivuji k tou souřadnici podle O té souřadnice. Když budu derivovat třeba x podle y, dostanu 0. Když budu derivovat r podle fi, dostanu 0. Jediný, kdy to bude nenulá, když to k a o bude stejný, když budu dělat x podle x, dostanu jedničku. R podle r, fi podle fi, q podle q. Takže tady ten výsledek bude delta k o. To je hrozný ta zkratka k o, to je jak politika. A on je to symetrický, abych to mohl změnit na OK, bylo by to to samý, jo. Aspoň v tomto případě. Rozumíte tomu? Výsledek je 1, pokud k je rovno o, a 0, pokud k je různý od o. A co to druhý? To jsou hybnosti zobecnění, no to je to samý. Buď se mi ty hybnosti netrefí a budu derivovat kartéskou hybnost MV podle momentu hybnosti, jo, podle nějaký úhlový hybnosti, to je všechno nuly samozřejmě. A nebo se mi to trefí a budu derivovat Px podle Px a to mi dá jedničku. Čili tady budu mít delta LO. Tak to už není nic kontroverzního LO. Delta LO. Všimněte si, že přes O se stále sčítá. Takže to O zmizí, přes něj se vysčítá. A zůstane KL, který byl na levé straně. Jo? To O je němý index, sčítací index, ten vymizí tím sčítáním. KL jsou volné indexy, ty zůstanou zachovány. Na kolik tak teďko můžu dostat? Ten první symbol jsou samý nuly a jedničky. Ten druhý symbol jsou taky samý nuly a jedničky. Či v drtivý většině případů to bude nula, že jo? Až furt budu násobit 0 krát 0. Vlastně jediný případ, kdy to bude nenula, bude, když to K a L se mi setkají. Protože jakmile K bude třeba 1 a L bude třeba 4, tak už nikdy nedostanu jedničku. Jo? Vždycky to budou samý nuly. Takže jediná možnost je, že teda přes ty O se vysčítá a že to K a L bylo stejný. Takže výsledek je QK z PL rovná se delta KL. To je fantastická věc, když si uvědomíte, že to nejsou kartéské souřadnice, to nejsou polohy a nějaký MVčka. To je jakákoliv souřadnice, úhly jim příslušící momenty hybnosti. Ukazovali jsme si LC obvod, může to být náboj a jemu příslušící zobecněná hybnost. A platí takovýhle jednoduchý pravidlo, že souřadnice s jakoukoliv hybností dá nulu, kromě se svojí, pak to dá přesně jedna, pintlich jedna. Jo? Čiže pak, když mám souřadnici a jí odpovídající hybnost, tak Poissonova závorka dá jedničku. Takže můžeme vlastně uzavřít, že všechny Poissonovy závorky jsou nulový. Závěr. QK z QL je 0. PK z PL je 0. A QK z PL je taky v naprostý drtivě většině případů 0. Jediný, kdy to není 0, je, když je to souřadnice a její hybnost. Hybnost, která jí odpovídá. Pak to je jednička. Čili všechny Poissonovy závorky, které si můžete navymýšlet těch základních proměnných, jsou nulový, kromě jednoho jediného případu, že to je zobecněná souřadnice a hybnost jí příslušející.
pak ta Poissonova závorka je přesně jedna. A všimněte si, že souřadnice Hypnos mají různé rozměry samozřejmě. Ale v té Poissonové závorce po tom derivování, tom všem, co tam je, tak ve výsledku je to bezrozměrný číslo, ta Poissonova závorka. Jo, to je taky docela dobrý si všimnout. Tak a já bych udělal asi ještě teda jednu věc do přestávky, protože teď už jsme tomu nesmírně blízko. Spočteme si ještě jednou rovnici pro časový vývoj kinetické energie harmonického oscilátoru. Takže budu mít harmonický oscilátor, čili Hamiltonova funkce víme, že je P na druhou lomeno 2 M plus 1 polovina M omega na druhou X na druhou. Souhlas? Toto je kinetická, toto je potenciální. A já bych chtěl časový vývoj kinetické energie. No tak to je Poissonova závorka T s Hamiltonovou funkcí. No a představte si, že jste v situaci, kdy máte nějaký mozkový výpadek, což se může stát. Za boha si nemůžete vzpomenout, jak jsou definované ty Poissonovy závorky, jak to tam bylo s těma derivacemi, jak se to dělalo, vůbec už nevíte, všechno to vypadlo. Tak nejste úplně v háji. Pojďme si tam napsat ty dvě funkce. Kinetická energie P na druhou lomeno 2 M. Hamiltonova funkce P na druhou lomeno 2 M plus 1 polovina M omega na druhou X na druhou. Já vím, že bych to měl udělat tak, že první funkci zderivuji podle poloh, druhou podle hybností, mínus obráceně. A já to zapomněl. Ale vím, že Poissonovy závorky jsou lineární v argumentech, či tady v tom plus to můžu roztrhnout. Jo? No a teď bych se zabýval tím prvním členem, ale nebudu to dělat, jenom vám řeknu myšlenkově, jak se to udělá. Tak tady je konstanta, to víme, že můžeme vytknout ven z té Poissonové závorky. Tady je konstanta, tu můžu vytknout ven a zůstane mi tam P na druhou z P na druhou. To je Poissonová závorka těch samých funkcí, to musí dát nulu, že jo. A i kdyby to jste neviděli, no tak to začnete rozmělňovat. To P na druhou si představíte jako P krát P. A uděláte tu operaci pro jedno, pak pro druhý a stejně vám tam nezůstane nic jiného než Poissonova závorka hybnosti z hybností. Z toho nic víc nevykřešete. A hybnost z hybnosti je vždycky nula. Jo? Či Poissonova závorka hybnosti z hybnosti je vždycky nula. Takže toto musí dát nulu. Z těch základních pravidel, které jsme měli. Hybnost z hybnosti dá vždycky nulu. Takže se budu zabývat jenom tím druhým členem. Vypakuju ven ty konstanty v prvním kroku. Tak to už bude 1/4, půlka hmoty se sežerou omega na druhou. To je asi všechno, co šlo vyndat ven. Poissonova závorka P na druhou s X na druhou. No tak já si to ještě otočím, protože vím, že ta základní relace je, že souřadnice z hybností dá jedničku, že jo.
Tak přehoďme ty argumenty. Tak je to antisymetrický minus 1/4 omega na druhou x na druhou s p na druhou. A teď budu někde pokračovat a je nahoře. Méně 1/4 omega na druhou. A teď tam je x na druhou, p na druhou. No tak si to představím jako x krát x s p na druhou. Zatím hrábnu toho prvního argumentu. Jo? A budu provádět Poissonovu závorku s jedním s druhým, jak jsme se to učili. Takže to je méně 1/4 omega na druhou. X s xp na druhou plus x p na druhou x. Jo? Tady jsem na funkcích, takže jestli to x je vlevo nebo vpravo, to je jedno. Takže tady je to dvakrát. Xp na druhou. Jo, jsou to funkce, takže tady na pořadí nezáleží. A tady to ještě to x bylo předtím, že jo? Předtím nebo zatím, to je jedno. Tak jo, takže je to minus 1/4 × 2 už je polovina. Omega na druhou půl x. A teďko, co byste s tím udělali dál, když mi tam zůstalo to p na druhou? Napřím jako p krát p a rozmělíme to dál, jo? X, p, p. A tu operaci udělám pro jedno, pro druhý. Či méně omega na druhou půl x. A tady bude Poissonova závorka xp plus v obráceně xp s p. A kolik je Poissonova závorka x s p? Souřadnice se svojí hybností to je 1. Či tam mám 2p v té kulaté závorce. Takže výsledek je méně 2 xp. To je stejný výsledek, jako jsme dostali, když jsme to derivovali. Jo? Všimněte si, že ta fyzika není skovaná v tom, jestli použijete derivace. Ta fyzika je skovaná ve vlastnostech těch objektů. Já jsem vůbec neřekl teď, co jsou to Poissonovy závorky. Od začátku do konce jsem používal pouze vlastnosti Poissonových závorek. Nikde jsem v tom výpočtu neřekl, co to je. Přesto jsem dostal stejný výsledek, nevím, tadyhle. Jo, či to je velmi, velmi důležité, že Poissonovy závorky jsou Lieovou algebrou a já můžu počítat jenom s vlastnostmi té Lieovy algebry a nemusím se vracet do definice Poissonových závorek. A dokonce mě bude úplně jedno, co to je za objekty. V tuto chvíli víme, že x a p jsou nějaké hledané funkce, ale až budeme v kvantové teorii, budou to nějaké operátory a ty rovnice budou naprosto stejný. Stejná Lieová algebra, bude mi úplně jedno, co to je. Čili tady vlastně byste měli začít vnímat tu eleganci toho třetího stupně abstrakce, že nám jde o vlastnosti věcí, nikoliv o věci samé. A že je jedno, co použiju, jakou matematiku, ale ty rovnice jsou pořád stejný. Já jsem tady před čtvrt hodinou použil definici Poissonových závorek a zuřivě jsme derivovali, dostali jsme nějaký výsledek
A teď jsem vůbec neřekl, co to Poissonovy závorky jsou a využíval jsem jenom jejich vlastnosti. Dostal jsem stejný výsledek. Takže máme vlastně tři způsoby, jak uchopit nějaký problém z teoretické mechaniky. První je, že máme Lagrangeovu funkci a z ní budeme řešit Lagrangeovy rovnice. Druhý je, že z Lagrangeovy funkce si odvodíme Hamiltonovu funkci a budeme řešit Hamiltonovy rovnice. No a třetí je, že si vezmeme libovolnou dynamickou proměnou a budeme řešit její časový vývoj, který bude Poissonova závorka s Hamiltonovou funkcí. V podstatě je to všechno ekvivalentní, je to jenom různé formulace. Dokonce nemusíte jako tu primární funkci ten základní axiom brát Lagrangeovu funkci, můžete brát i Hamiltonovu funkci a z ní odvozovat Lagrangeovu funkci. Čili je jedno, kterou z těch dvou funkcí vezmete jako primární, jako ten základní přírodní axiom. My jsme to udělali s Lagrangeovou funkcí a sekundárně jsme odvodili Hamiltonián. Ale jde to postavit i obráceně. Pokud by ta naše obecná dynamická proměna byla funkcí času a všech zobecněných souřadnic, což je velmi výjimečný, jako stane se to málo kdy, ale kdyby se to nedej bože stalo, tak časový vývoj dA podle dt bude dA podle t, to je ta první proměna, která tam předtím nebyla, plus dA podle qk, dqk podle dt, plus dA podle pk, dpk podle dt. Toto dosadíme z Hamiltonových rovnic, dH podle pk, toto dosadíme z Hamiltonových rovnic méně dH podle xk, takže dostaneme dA podle t plus, no a tady jsou ty Poissonovy závorky, a podle q, h podle p, a z h. Či pokud by tam byla explicitní závislost na čase, tak tam přibude takovýto člen ještě. Ale říkám, je to velmi zřídkavé, stane se to málo kdy, ale stát se to může. Takže časový vývoj obecné dynamické proměny, pakliže explicitně závisí na čase, je pořád Poissonova závorka té proměny s Hamiltoniánem, ale přibude tam ještě parciální derivace a podle t navíc. Ale myslím, že nám se takový případ nestane, jenom to říkám proto, aby to bylo úplné. My bychom se dál měli zabývat tím, jak vlastně z těch rovnic potom dostanu řešení. Na to máme nejrůznější analytické metody, ale ty krásně fungují třeba pro harmonický oscilátor a věci, které jsou jednoduché. Jakmile máte složitější problémy, ať už třeba v gravitaci problém tří těles nebo nějaké pole s potenciální energií, které nemá parabolický průběh, tak v tu chvíli ty analytické metody už selhávají a musíte stejně tak jako tak jít do numerických metod. Pojďme si teď ukázat nějakou nejtriviálnější numerickou metodu pro třeba ten harmonický oscilátor. Numericky. Jak bych mohl postupovat? Takže Hamiltonova funkce je kinetická energie plus potenciální. Časový vývoj souřadnice x s tečkou je dH podle P, což je P ku M. Časový vývoj P s tečkou je méně dH podle x, což je méně M
omega na druhou x. Toto je ta tuhost. Klidně to nechme méně kx, ať je tam co nejméně písmenek. Či mám soustavu dvou diferenciálních rovnic. X s tečkou je P ku M a P s tečkou je méně kx, kterou mám řešit, či to jsou diferenciální rovnice. Abych je mohl řešit, musím zadat počáteční podmínky. X z nule bude nějaký A a počáteční hybnost dám nulovou. Či to těleso vytáhnu z rovnovážné polohy. Víte, že by to mělo jít na kosínové řešení. Jsme tady dělali minule. Tak jak bych mohl postupovat? Tak derivace je infinitesimální přírůstek dx ku dt je p ku m a dp ku dt je méně kx. Tu jsem nenapsal, prosím, nic nového. Pokud bych ale v definici derivace zapomněl tu limitu, že je to nekonečně malý, tak mohu psát delta x ku delta t, konečné přírůstky, je přibližně p ku m, dopustím se tam samozřejmě nějaké chyby, tím, že jsem tu limitu zapomněl, ale budiš. A ta druhá rovnice bude delta p ku delta t rovná se přibližně méně kx. Já bych chtěl znát řešení x v závislosti na čase, řešení hybnosti v závislosti na čase. Z toho, co jsme tady počítali minule, tak zhruba víme, že to řešení x bude začínat na amplitudě, kam jsem to vytáhl, a pak to bude nějaké kosínové řešení. To řešení v hybnosti půjde někam tadyhle dolů. A já třeba neumím ty rovnice řešit analyticky, anebo jsou tak složitý, že bych chtěl řešit numericky, tak co udělám? Rozsekám si tu časovou osu na mnoho intervalů, z nichž jeden bude delta t. Očísluju si ty jednotlivé dílečky. 0t bude počáteční podmínka, první bude delta t, druhý bude 2 delta t, třetí, čtvrtý, pátý a tak dál. A nahradím to hledané řešení lomenou čarou. Čím jemnější bude to dělení, tím to řešení bude lepší samozřejmě. No, co to znamená v tom, co jsem napsal? To delta x bude x v následujícím čase minus x v předchozím čase. Čili to bude x v čase n plus prvním méně x v čase nt lomeno delta p se bude rovnat přibližně p ku m. Jo, někde tady konstruji řešení. Ale potřebuji hybnost tadyhle. No, tak ta hybnost, buď to ji můžu vzít v tom čase novým, n plus první, nebo v tom starým, ntým. Podle toho se pak dělí schémata na explicitní a implicitní. Vezmeme to v tom starým čase, v ntým čase. Bude to jednodušší pro výpočet. A ta druhá rovnice to upravím podobně. Hybnost v čase novějším minus hybnost v čase starším lomeno časový krok se rovná přibližně, a napravo bylo méně kx, a stojím zase před volbou. Kde to x vzít? V tom novějším čase nebo v tom starším čase? Když je to infinitesimální, tak je to jedno, že jo? Tak je to libovolně blízko u sebe. Když to není infinitesimální, tak se dopustím nějaký chyby, to jsem udělal tím přibližně, takže si tady můžu dovolit dát cokoliv, buď n nebo n plus 1. Když tam dám ten starý čas, tak můžu z obou výrazů rovnou vypočítat nové hodnoty. Takže z prvního výrazu
dostanu xn plus první, to delta t převedu doprava, xn taky, xn plus pn lomeno m delta t. A z toho druhého výrazu spočítám pn plus 1 rovná se pn méně k xn delta t. N rovná se 0, 1, 2, 3 a tak dál. Probíhám ty časy 0, 1, 2, 3. Tak, tady to byly diferenciální rovnice. Toto byly taky diferenciální rovnice. Toto jsou diferenční rovnice, je to v diferencích. Diferenční rovnice. Čiže od diferenciálních rovnic jsme přešli k diferenčním. Jsou tam diference, rozdíly, nikoli diferenciály. Diferenční rovnice. A to poslední je diferenční schéma. Co mě umožňuje? Když do pravé strany dosadím za n rovná se 0, tak tam budu dosazovat počáteční podmínku x0, p0. Jo, do pravé strany dosadím počáteční podmínku. A nalevo mě vyjde, když n je 0, x1, p1. Nové hodnoty x a p. První. Či posunu se tou lomenou čarou z počáteční podmínky na první hodnotu. Teď tu první hodnotu dosadím do pravé strany. Takže tady budu mít x1, p1 a budu počítat x2, p2. A tak dál. Či to, co spočítám, vždycky dosadím do pravé strany, na levé straně dostanu nové hodnoty. Je to nejjednodušší způsob, jak vlastně vypočítat řešení diferenciální rovnice. Ta diferenciální rovnice může být sebevíc složitá. Tohle to nám vždycky bude fungovat. Jo. Tomuto se říká Newtonovo diferenční schéma, není úplně ideální. Třeba u těch kmitů, protože je to počítaný vlastně s derivací, či s tečen, tak se vám to bude trošičku rozjíždět. Jo, to diferenční řešení. Ale když uděláte ten krok delta t dostatečně malý, tak tu přesnost udržíte i po mnoho period. Jo. A nebo jsou diferenční schémata, které jsou lepší. Můžete třeba doprava dát nový čas, pn plus 1, xn plus 1, pak je to ale soustava rovnic algebraických pro to pn plus 1, xn plus 1, který máte na obou stranách. A když ji vyřešíte, tak se zbavíte tohohle toho rozjíždění. Jo, či jsou různé triky, jak to udělat. Nebo počítat v různých časech polohu v jiném čase a v jiném čase hybnost, tomu se říká leapfrog. Tam je to potom amplitudově naprosto fixní, že se vám amplituda nebude rozjíždět. Ale to už není důležitý, takových schémat je obrovské množství a jsou i schémata vysoce přesná, ale ten princip je pořád stejný. Derivace nahradíte diferencemi a to řešení prostě hledáte jako lomenou čáru. Pojďme to zkusit v tom našem příkladu. Že bych teda zvolil m rovno 1, 1 kg tuhost bude 1 newton na metr, všechno budou jedničky, aby to bylo jednoduchoučký, takže a x0 tedy bude 1 metr výchylka, to je ta amplituda A. A P0 bude 0. Čili vytáhnu to o metr z rovnovážné polohy. Tak pojďme si spočítat X1, P1, někde si to budeme kreslit. Tak diferenční schéma potřebuju. A grafy budu kreslit tady.
poloha a hybnost v závislosti na čase. A krok zvolím, když je to jedna, tak desetinu. Delta T bude žádná celá jedna sekundy. Jo, když mám amplitudu jedna, aby to trochu bylo nějaký jemný. A pojďme použít to diferenční schéma, či dosadíme tam x0 rovná se 1 metr, p0 rovná se 0 a spočteme první hodnoty. Takže x1 bude x0, to je ten metr, plus p0, to byla 0, či dostanu to samý. Či tady bude taky jednička. A dole budu mít P1 je P0, to byla 0, méně K krát K byla 1, X0 byla 1, 1 krát 1 krát žádná celá 1, čili minus žádná celá 1. Či pojďme graf si začít kreslit. Tak na začátku X bylo 1, po jedné desetině x je pořád 1 a p je kolik? Minus desetina, čili tadyhle budeme mít p 0. Či máme první dvě hodnoty. A pojďme na čas žádná celá 2. Tak kolik bude x2? X2 bude x1, to je jednička, plus p1, to je minus žádná celá jedna, je to vidět, jo? Krát delta t, žádná celá jedna, což je nějaká setina, ale už to jde dolů, jo? Čili tady už se dostáváme o trošku níž. A tak dál. Či tady začnete vlastně generovat ten kosinus. Ono je, jak je to nakreslený, tak to jsou desetiny, že jo? Čili tady opravdu bych takhle dostával kosinus. No a tady bych dostával ten minus sinus. Krásně se to dělá třeba v Excelu. Tyhle ty dva vzorečky napsat do excelovských tabulek a pořád je honit, že do toho pravýho dosadíte tu levou buňku z předchozího řádku a máte novou a vykreslíte graf. Je to v podstatě na dva řádky napsaný a vygeneruje vám to graf diferenciální rovnice. Velmi elegantní a rychlý. Ten postup je natolik obecný, že ho můžeme aplikovat i na složité problémy. Pojďme třeba příklad. Bude mi padat tady nějaký tělísko do centra Země atmosférou a vůbec to si neulehčím. Nebude to v blízkosti povrchu, bude padat z výšky několika tisíc kilometrů, takže nemůžu vzít tíhový zákon, musím vzít gravitační, čili síla bude méně GmmQR. Krom toho, tady bude působit třenivou atmosféru nějaký alfa R s tečkou, síla úměrná rychlosti. Když to těleso se nepohybuje, tak třecí síla nepůsobí. Čím rychleji se pohybuje, tím větší třecí síla. A ta třecí síla míří proti pohybu, to je to mínus. Jo? A vy teda byste měli řešit nějakou diferenciální rovnici. MR s dvěma tečkama je méně GmmQR. Méně alfa R s tečkou. No tak to sama o sobě už je špatný, protože to není lineární, tady máte 1 ku R. Jo? A kdyby vám to těleso nepadalo v atmosféře, ale v medu, tak tady budete mít třeba druhou mocninu rychlosti a bude to silně nelineární. No nicméně pro řešení těch diferenciálních rovnic je to úplně na to samý. Já si zadefinuju rychlost, že je R s tečkou. R s tečkou rovná se V.
Takže tady máme R s dvěma tečkama. To je MV s tečkou se rovná méně GMMQ R minus alfa V. Osvobodím to vzhledem k nejvyšším derivacím. R s tečkou rovná se V. V s tečkou je méně GMMQ R méně alfa V. To samý jsem mohl udělat Hamiltonovými rovnicemi, abych měl první derivace explicitně řešený. Já jsem to jenom takhle odflák, abych to měl co nejrychleji. A teď to nahradím. Delta R ku delta T se rovná přibližně V. Delta V ku delta T se rovná přibližně méně GMMQ R. Počkejte, tady jsem to musel vydělit tou hmotností malou, takže... Jo, tady bylo MV s tečkou, čili tou hmotou M to dělím na pravý straně. Tak, ještě je tam nějaká chyba? Hmotnost k nám zrychlení. Jo, je to síla, ano, ano, nejsem v energiích, jasně. Tak, R na druhou. O to horší, že jo? No, ale pro to diferenční schéma je to úplně jedno. Takže teďko napíšu R n plus první méně R n t lomeno delta t je V n t přibližně a ta druhá rovnice V n plus první méně V n t lomeno delta t je minus G m lomeno R n t na druhou minus alfa Vn lomeno m. No a spočítáme ze starých hodnot nové hodnoty. Takže z prvního řádku budu mít r n plus první je přibližně r n plus vn delta t a druhý řádek Vn plus první je Vn, teď tady je minus Gm ku Rn na druhou delta T, to je gravitace, minus viskózní procesy, alfa Vn ku M delta T a mám diferenční schéma, kde z dvojice RNVN vygeneruji novou dvojici RN plus 1, VN plus 1. Pokud si chcete ušetřit práci s vymýšlením, jak ty proměny pojmenovat a jak z toho udělat ty první derivace, tamhle jsem to udělal trikem, že vlastně z těch druhých derivací R s tečkou jsem označil V, měl jsem z toho první, tak když si chcete tyhle ty trikové věci vlastně odbít, tak se stavíte Hamiltonián a rovnou vám to vyjde v prvních derivacích a nemusíte žádný triky dělat. Jo? Na ten Hamiltonián rovnou nahradíte derivace, diferenciály a je to vyřešený. Tak. Takže kdykoliv nebudete moci dohledat řešení diferenciální rovnice, tak ho dohledejte numericky. V těch reálných případech stejně se to musí dělat numericky. Nedokáže si jistě představit, že bychom počítali pohyb rakety, která má doletět na měsíc analyticky. To prostě nejde, že jo? To je tak složitý problém, že tam máte nejrůznější silové členy, které musíte vzít v úvahu a rozhodně to nejsou lineární rovnice a musíte tam mít nejenom gravitaci obou dvou těles, ale i gravitaci sluneční a musíte tam mít odstředivé efekty a další, takže to jsou věci, které se počítají všechny numericky. Případy, kdy to jde spočítat analyticky, těch je velmi, velmi málo.